Ale hlavní, co je, tak si můžeme vyrobit toto. Já jsem tady zabil i pár creeperů a máme TNT Sword, jakože pozor, TNT Sword si myslím, že bude jeden z nejlepších mečů vůbec teďkon tady v celé hře. Pojď creeper, pojď. Oh, ten je boží. To prostě bych chtěl i jako v klasické hře. To prostě bych potřeboval jako akutně. To by se mně hrozně líbilo. No pojď. Haha, jak se ti to líbí, co? Čágo lidičky, já jsem Papi, dneska si zahrajeme Minecraft, ale budeme moct craftit různý vlastní meče, dá se říct tak nějak z čehokoliv. Já už jsem hrál dost za kamerou, připravoval jsem se, abych vás tady nezdržoval klasickým craftěním, takže jsem si tady proběh vesnici, udělal jsem si tady takový zázemíčko, tady mám ještě nějaký bordel, ale čekám tady na vás jenom s jednou věcí, kterou si potřebujeme vycraftit, a to je takový základní smithing table, dejme tomu, který nám vlastně umožní craftit tyhle ty super čupr dupr meče, a to máme tohleto, tenhle ten table, já doufám, že ho teda pak budu moct nějak vyloutit. Tak a my si tady teda můžeme craftit například meč z uhlí, který dělá co přesně? Torčku dává. Cože, dává torčky? Jo, když hitneme moba, jasný. Takže tohle bych si sebou s dovolením vzal. Uf, já bych potřeboval nějaký shulker box nejlépe. Já tady asi vyhodím nějaký takhle věci, co úplně už asi nebudeme potřebovat. Vemu si na sebe toto, takhle, takhle. Mám tady i nějaký phantom membrany. Zabil jsem pár fantomů, což se hodí takhle do budoucna. Takže tak, takže tohleto, jenom si sebou vezmeme postel. Já vám jenom ukážu, co jsem tady ještě kde polútil, protože proč mám teda dostatek chleba. Protože jsem tady vylútil veškerý možný high baily a tak dále a tak dále. Toť k tomu. No a já bych teď se vydal teda na nějaký průzkum, protože potřebujeme najít nějaký materiál, z čeho můžeme kraftit, že jo? Já nevím, jestli můžu kraftit třeba meč i tady z tohohle třeba, jestli vůbec jako můžu. Schválně se podíváme, jestli můžeme vykraftit meč z tohohle. Ne, z tohohle nemůžu. Z čeho bych mohl? Z obsidianu? Mohl bych udělat obsidianový meč? O, já si můžu vyrobit obsidianový meč, lol. Dává damage navíc. Hej, ukáž. Sorry, kámo. Já mám obsidianový meč. Ojojojojoj. Perfektní, takže já můžu vyrábět různý, ale opravdu různý meče, který si budeme moci jenom přát. Já jdu zkusit najít poušť třeba a zkusíme najít nějaký nový materiály nebo cokoliv jiného, aby jsme mohli vycraftit těch mečů co nejvíc. Hned kousek od naší vesnice, tady někde tamhle tím směrem jsem našel tadyhle svampy, tudíž jsem tady zabil už i pár slimeů, co se mně povedlo, což jsem mega rád. Tady si vezmeme ještě nějaký sugarcane do zásoby, já už jsem tady z nich teda rozkraftil tady nějaký papír navíc. Mám tady teda pár slimebolů, no ale samozřejmě hned tady byla poušť, což jsem mega rád, protože já jsem si chtěl natěžit nějaký písek a já nemám lopatu. Ale to nevadí, tak natěžíme něco růčofůčo. Tady pár jenom takhle kousků, aby jsme to mohli vypálit. Doufám, že mám u sebe ještě nějaký kámen a uhlí. Já jsem si to sebou nevzal, to nevadí, my ale máme totiž na vypalování blazerody, nebo nemáme, nemáme, já jsem to tam nechal všechno, to nevadí, ale my můžeme vycraftit další nový věci. Já jsem ještě v rychlosti koukal všechno, co můžeme craftit za meče, což je třeba kaktusový meč, jo, lidi, kaktusový meč, co ten dělá? Jo, dává prostě další damage, já bych potřeboval pak nějaký moby tady najít, kaktusový meč. Pak vím, že se dá kraftit ještě papírovej meč, myslím, že, no jasně, máme papírovej meč, no to jsem ještě neviděl, ale, my můžeme vyrobit lapisový meč, což je úplně skvělá věc. Proč nejde vyrobit lapisový meč? A už jsem vyrobil lapisový meč, samozřejmě, protože já jsem to musel vycraftit z bloků, už jsem na to přišel. A ten nám dává nějaký random enchant, jo, což je taky super. Takže já už tady mám hromadu dalších mečů a ještě bych se chtěl pát na další meč, co jestli můžeme vyrobit. Takže bych, jasně, jablíčkový meč, máme meč z jablek. No to je skvělý. A ještě vím o dalším. Já vím, že to tady rovnou vyplácám všechno, jo. Ale máme meč z chleba, hej. Meč z chleba, který je úplně super, protože ho můžeme jíst. To je tak skvělý. Já si tady samozřejmě, ale musím sebou vzít ten náš, tenhle ten
kraftící blbinec, ten budeme potřebovat. Obsidian už asi potřebovat úplně nebudu. Ten úplně potřebovat nebudu. No a já bych chtěl jít nějaký moby a vozkoušet to všechno, že jo. Tak počkáme asi do noci, ono už nám stejně slunce zapadá a pak to tady hned vozkouším. No pojďme to vozkoušet. Už tady mám nějaký mobíky, tak to tady můžeme otestovat. Já doufám, že teda ty enchanty mě to nějaký bude dávat. Jestli teda ne. Au, nech mě creeper, nech mě creeper. Tak, umři, ty umři taky. Ne, au! A dalo mi to nějaký enchanty, proč to nedává? Au! Já jsem to asi nepochopil, ten meč. Au, nech mě. No ale samozřejmě musíme zkusit i jiný. Tadyhle, jo jasný, když ho hitnu prostě, tak mě to bude dropovat jabka. To je dobrý, tady máme ten kaktusový meč. Hej, a já jsem skoro umřel. Pomoc. Tohle to je blbej meč, já se musím najíst. A samozřejmě jsem tady připravil ještě pár věcí. Já to musím prostě všechno otestovat, všechno to musíme otestovat. Já jsem si tam nechal tu blbost. Já jsem ji tam nechal u toho. Já si to tam musím proto dojít a vycraftit nějaký nový meče. Dobrý, svůj stoleček jsem našel a můžem tady zkusit vyrobit další. A máme redstoneový meč, tak pojď. A proč to nic nedělá? Tenhle ten nic nedělá. Strikes lightning with a powered redstone. Aha. Můžu se být nějak napojený nebo co? Já tomu nerozumím, dámy a pánové, Ale hlavní, co je, tak si můžeme vyrobit toto. Já jsem tady zabil i pár creeperů a máme TNT sword. Jakože pozor, TNT sword. Si myslím, že bude jeden z nejlepších mečů vůbec teďkon tady v celé hře. Pojď creeper, pojď. Ten je boží. To prostě bych chtěl i jako v klasické hře. To prostě bych potřeboval jako akutně. To by se mně hrozně líbilo. No pojď. Haha, jak se ti to líbí, co? Au. Pojď. Au. Ale doufám, že to neubírá ani mě. Ne, neubírá. Ale tohle to je tak boží meč. Tak ten jsem si oblíbil asi ze všech nejvíc. Ten je úplně božácký. Ale ještě potřebujeme přijít na další. Já tady mám ještě, nemám. Jo, mám, au. Creeper pitoma. Já počkám, nebo já se vyspím a zkusíme vycraftit ještě nějaký meče, ať toho máme co nejvíc a pak to tady otestujeme na těch mobech. Lidičky, já jsem se vrátil do svého zázemí, ještě jsem tady chviličku kraftil, postavil jsem si enchantable, abych si tady mohl vyrobit luk, takhle se mě poved aspoň jeden takovejhle obič s Infinity Power 5, Unbreaking 3, to mě bohatě stačí. Chtěl jsem si ještě tady vytvořit nějaký ty potky, ale s tím to udělám samozřejmě aj za kamerou, ale teď si musíme ještě otestovat další meče, který můžeme vyrobit. Takže já bych chtěl určitě vyrobit tadyhle meč ze sticky pistonů. Je to možný, já mám fakt meč ze sticky pistonu. A chtěl jsem se pát ještě na jeden, jasně, ještě tady můžeme vyrobit ze slime bloků. Je jich tady hromady, je jich tady spousty. Ještě tady máme slime sword, jakože jo. No hoši, co ten dělá? Jo, já když ho praštím, tak vyletí do vzduchu, jo. Hej, tak to musíme prostě akutně otestovat na někom. Hej, je tady nějaký villager. Nebo krávu. Wow! Hej, tak to chceš, to prostě potřebuješ. Já bych se jako zkusil troufnout na Iron Golema s tím, jo. A cože dělá tenhle ten? Jo, jasně, on ho to hodí za mě? Tak to je dobrý, to je hodně dobrý. Přemýšlím, z čeho bych tady ještě mohl vycraftit meč nějaký. Nebo to uděláme ještě jinak, ono se dají craftit i z Endu. Z Endu nějaký meče. Takže pokud byste chtěli pokračování týhle, nebo takhle, ještě třeba druhý díl, aby jsme si pokraftili ještě nějaký meče, tak tady nahažte 100 lajků. Já vím, že to zvládnete. Nahažte sem 100 lajků. A já udělám ještě druhý díl a budeme kraftit věci z Endu a ještě třeba z Nether, Wither skeletoní hlavy tam myslím jsou. Je toho tady spousty, co dneska určitě nestihneme. Tak to klidně napište do komentářů, z čeho bych mohl zkusit vycraftit meč. Nahažte sem hromadu lajků a já třeba na příští týden udělám ještě jedno video, jo, takže takhle bych to viděl. No, pojďme se podívat, z čeho bychom mohli ještě tady něco pokraftit. Já myslím, že už je to všechno. Já nemám ale moc lapisu. Já jsem to vyplejtval na to. Já jsem si tady chtěl udělat pár enchantů. Aspoň si oenchantovat tedy. Takhle chestplate. Protection Unbreaking je fajn, ten se mě hodí. Chtěl jsem aspoň ještě tady kalhoty, jenomže já nebudu mít na to. Tak já půjdu ještě asi chvilku těžit a pomaličku už se vrhneme na draka. Lidičky, já už se nacházím u portálu přímo k drakovi.
zničí se portále pitoma, já ho musím vzít krumpáčem, co? Jajaj, au, nechci. Tak, boom, umři, tak, výborně, au. Ale já mám obsidianový meč, což je super. Proč se mě to laglo? Tak, ježišmarja, umřete, já vás tady nechci. Tak, umřete, tak. Tak, au. Wow, takže abychom si to shrnuli, tak co jsme stihli dneska vycraftit? Papírový meč, který je úplně k ničemu nedává žádnou damage, takže k ničemu. Lapisový meč, sticky piston meč, TNT meč, coal meč, obsidianovej, slime sword, ten jsme ani neskusili. Jo, zkoušeli. Noč sword, make mobs drops apples, jasně, dává jablíčka, kaktusový meč a redstoneový meč. Dobrá, já tady mám tady už jenom oka do portálu. Šup. Nerad bych tam hapal. Tak, zbylo mě jedno oko, to si tam klidně můžeme hodit. No, nemám moc bloků, to jsem asi nevymyslel. No, natěžíme když tak něco v endu. Luk mám připravený, jídlo nějaký máme, jdem zabít draka. Kopu se už teda nahoru, aspoň si tady natěžím nějaký ten blok. Doufejme, že jich bude dostatek, protože jak se znám, tak já to tady prostě nedávám u toho draka. Hraju teda na normál, takže by to mělo být snad úplně v pohodě. Máme i nějaký ten enchant, tamhle už je pan dragon. Já se radši dojím, protože vím, jak tohle to nezvládám. Rovnou si sem místo nějakého meče hodím ten Potion of Slow Falling, protože víme, jak tohle to papi zvládá. To jsem se jako fakt trefil. Do toho. Teď jsem se netrefil vůbec. Já tady musím zničit asi tyhle ty voloviny. Ajajaj, jak já tohle to nemám rád. Jak já nemám rád zabíjení draka. Tak, výborně. Ještě ho to hitlo. Perfektní. Papi má dneska mušku. Výtečně, jaký já jsem šéf. Dobrý, teďko už bych si tady asi pomaličku vyskákal nahoru, zničil tyhle ty klece s těma dalšíma endkrystalama. Z těch se by the way právě dá kraftit taky meč, takže pokud tady naházíte teda dostatek lajků, tak bychom se ještě podívali na nějaký meče tady z endu, z nedru a tak dál. Já si tady asi radši slezu trošku níž, protože vím, jak to u mě chodí. Teď bych chtěl zkusit rozstřelit to támhle. Au. Draku, nech mě. Já chci támhle ten krystal trefit. Támhle ten krystal. Já jsem se netrefil. Proč jsem se netrefil? Tak ještě jednou, teď snad. Tak ne, teď. Hop. Ani to ne, takže ještě zničím tadyhle tu klec, ať to máme v cuku letu. Dojím se na to a pak se postaráme o samotného draka. Nebo já už to tady zničím za kamerou, ať to máme hned, ať vás tady nezdržuju zase tím zbytečným kecáním. Jako lidičky zjistil jsem, že jsem úplně, ale úplně levej v tom střílení, jo. Úplně levej jsem. Au. Tak, teď na něj musím útočit. Proč to nejde? Proč na něj nemůžu útočit? Jo, už to tady, au. Tak, rychle se dojíme. Tak, tady máš, pojď sem, kámo, oni po něm jdou endermeni? Jak je to možný? On je nahitoval a jdou po něm? Jak je to možný tohleto, to jsem ještě asi neviděl. Tak, ještě si pojď pro další hity. Tak, já myslím, že už posledních pár ran. Když se dneska fakt jako ta moje muška je úplně mimo, on se mě vždycky otočí v tom úplně, když já chci střelit. Ne! Pojď sem! Jo, už letí dolů, teď ho tady dobijou endermeni, ne? Šup. Au. Dobrý, paráda. A drak už musí umřít. Umři, tak, pojď. Je to tam, dámy a pánové, je to tam. Zabili jsme draka. A teď mě zabije Enderman. Nezabije, ha.
Zabili jsme draka. Pokud byste teda chtěli, jak jsem říkal, určitě vím, že to teda zmiňuji už po několikátý, ale pokud byste chtěli pokračování ještě tohohle toho jednoho Minecraftu, tak určitě bych byl schopný to natočit, protože těch mečů tady ještě zdaleka víc, než jsme si dneska ukázali, a určitě to stojí za to. Takže ode mě by to bylo pro dnešek všechno. Pokud se vám tady líbilo, určitě tady nahažte raketu lajku. Já to natočím klidně ještě další díl. No a my se uvidíme u dalšího dílu. Mějte se hezky a čus. Ahoj.